Letní prázdniny jsou zřejmě nejoblíbenějším obdobím většiny studentů a milovníků teplého počasí. A přesně v jejich polovině ve Tvrdnicích pořádá místní mládež krojované hody. Chasa na jejich organizaci každoročně spolupracuje s vedením obce a jejich úkol letos opravdu nebyl snadný. Do poslední chvíle totiž nebylo jisté, zda se letos tato folklorní veselice uskuteční. Nakonec se epidemiologická situace zlepšila a hody se tak mohly uskutečnit. Samozřejmě, že za zpřísněných hygienických podmínek, a tak návštěvníci u vstupu kromě plastového pohárku vína dostali k užití také dezinfekci. Je to takové na hraně, někteří se divili, proč pořádat hody, nepořádat hody, vedli se kolem toho dlouhé diskuze. Nakonec jsme se teda rozhodli a hlavně tí mladí chasa se rozhodli, že do toho půjdeme, že hody budeme pořádat, tak se snažíme podpořit. A určitě jste si všimli, u pokladen naléváme do plastových kelímků, jednorázových, dezinfekce je na stolech. Snažíme se předejít něčemu, co by se mohlo stát, no ale nechceme sedět doma, chceme hodovat. Rajánečko moja, musím tě Než se ale začalo hodovat, bylo potřeba se postarat o jeden ze symbolů krojovaných hodů. V pátek se tedy na náměstí sešli chlapi, aby společně postavili hodovní máji. Její ruční stavění ve Tvrdnicích obnovili víc než před 10 lety a tato tradice se zde těší velké oblibě. Tak jak každý rok, sešli jsme se ve 4 hodiny u máje. Každý se vlastně rozdělil k jednotlivým šprajcům a potom se začalo o 4:30 kolem 5:00 stavět a až bylo postavené, tak jsme zpívali písničku a pak se šlo slavit nebo pit až do ranních hodin. Samotné hody trvají ve Tvrdnicích od neděle do úterý. Ty letošní ovšem byly jiné. A to nejen kvůli epidemiologické situaci, ale také proto, že se letos veselilo bez stárků. Stárků nemáme, protože momentálně, když to dneska nevypadá, ve Tvrdnicích jsme momentálně v takovém trošku krizovém období, kdy je tady míň chasy. Všichni kluci už stárkama byli dvakrát už skoro všichni, no takže teď se nějak prostě to nedomluvilo, ale dohodli se všichni i s děvčatama, udělali si nějakou schůzku, že se teda postarají, proběhl krojový ples, myslím si, že na velmi vysoké úrovni a jak vidíte, dokázali se postarat i o ty hody, protože i když my starší je budeme podporovat, bez té chasy to bohužel nepůjde. Krojovaná chasa si organizační povinnosti rozdělila mezi sebe a vypomáhala také obec, kulturní komise a rodiče. Přišli, dohodli jsme se a snažili jsme se všichni nějak přiložit ruku k dílu, ale největší díl samozřejmě musí odvést ta chasa. My pro máju, maminky pro máju nepojedu, ani tatínci, ani ho nebudeme strůhat. Musí si to ty děcka, kdyby oni nechtěli, i když je jich třeba jenom 5 párů, ale kdyby oni nechtěli, nakonec našli si spoustu kamarádů, takže my tady máme dneska 14 pachouků a 11 dívek, což je na Tvrdnice úplně úžasný počet. Kostic tady máme jeden pár, ale vypomáhají nám ze Staré Břeclavy, z Hrušek, z Valtic, z Mikulova, kde mají kamarády, tam se domluvili. Oni zase, dneska to tak je. Prostě, co si budeme nalhávat, tam, kde už ty ostatní regiony byly, tam teď je to podluží, je to tady teď takové trošku v útlumu, ten folklor, takže oni ty děcka si tak vypomáhají mezi sebou v těch dědinách a myslím si, že je to úžasné, že je to pěkné a mě osobně to nepohoršuje, že jsou tady děvčata v kokeši, proč ne? A jsou přitom, aby to tak bylo. Jaké povinnosti připadají na vás dva? No, tak spíše rozhodovat, jakože co kdo bude dělat, rozdělovat tu práci. Díky vzájemné pomoci se tedy hody mohly uskutečnit v plnohodnotné podobě. Nechyběl tradiční nedělní průvod a zábava pod zeleným. A to vše za hudebního doprovodu dechové hudby Zlaťanka.
Dneska jsme měli sraz ve 2 hodiny na Sokolovní a potom jsme se vydali průvodem po obci. Normálně bychom šli pro Stárka prvního, ale jelikož nemáme, tak jsme se vydali obejít takové kouty, kde jsme nikde nebyli. A potom jsme šli ke starostovi zažádat o právo k hodům. Pane starosto, my jsme vás došli požádat o pořádání hodů ve Jedním z vrcholů nedělního programu samozřejmě byl příjezd přes polních chas a jejich slavnostní nástup. Máme chlapci dar musové. Muziko! Kálany! Typické zvyky jsou třeba pro váš region. Průvod probíhá úplně jinak, hlavní zábavu máme v sobotu a ne v neděli. Kroje vypadají jinak vlastně takhle. Základ je stejný, je to láska k folkloru, láska k tradicím a vlastně to, že máme spoustu kamarádů, jak tady, tak v jiných regionech, ale jinak prostě průběh vypadá jinak těch hodů. Ale přes polní k nám jezdí taky, aj odsaď. Co se vám tu nejvíc líbí na hodech? Tak já tu mám dost kamarádů, takže asi to. Já si myslím, že Tvrdnice jsou jakože takový jakože střed, kde se prostě sejdou všichni jakože a je to takové pro mě příjemné, jakože s kamarádama a všechno. Odkud jste sem přijeli? Z Rušek. A jezdíte sem do Tvrdnic pravidelně na hody? Pravidelně, každý rok. A co se vám tu na hodech, na folkloru nejvíc líbí? Líbí se nám tady strašně hezké holky, dobré víno a mám tady spoustu kamarádů. Druhou polovinu hodů, tedy pondělí a úterý, lehce zdramatizovalo počasí. To se nakonec umoudřilo a tak se program mohl uskutečnit beze změn. Nechyběl slavnostní průvod, zvedání mužáckých stárků a večerní zábava. Zítra se taky sejdeme kolem 2 hodiny, půjdeme zase druhou půlku obce a půjdeme na faru. A potom, to jsou takové domácí hody spíš v to pondělí, takže tady budeme tancovat až do rána. Úterní program odstartoval průvod pro mužáckých stárků. A nic. Tam největší zábava. Asi netancujeme už s klukama, jak ty první 2 dny, ale oni nás zavádějí k mužákům, takže to takové jiné, že tancujeme i s někým jiným než obvykle. Poté následovala večerní zábava a maškary.
Tento večer je věnován především děvčatům, která oblékla pánský přespolní kroj a užila si bujarou veselici. Tu v úterý doprovázela dechová hudba Pivoňka. Mára nám dovedl ukázat holku, kde si od Krnova, kde to je. Místo učení na maturitu, on chlastal v hospodě celý den. Kubáta se nehodoval, protože byl trapný, do práce zas pochodoval, nebyl nám moc platný, bláznivej den. Tak já teď pozvu náš odborný tým, který tady zasáhne hygienickou držbou. To je, to mám přece říct já? Tak to řekni.